jakoby do šestky. Takže pokud to něco gankne do šestky, tak bychom měli být v pohodě. Protože to znamená, že toho čempa nehrál a... Protože do šestky ten čemp je fakt giga govnu. No a... Nevím, Má Hill of Blades, no, takže jde. no jako jde full damage, no. A dostane one shot od... Nevím. Vzduchu, protože... Jako dá one shot třeba, nevím, mě, jo, ale... Oni možná půjdou topside invade, ne, zas. Ale Vena nevyhráváme, podle mě. Takže bych staknul a... Dášel 5 point a... Jo. Tak. Ale já hrozně Já mi tady jdu D-Blades. Tady dáš D-boy, no tady. Leva 2 flashuje. Právě. Můžeme 5 point, no. Já asi možná varnou venku. Když asi nemusím, to je tak Dnes máš dobrý skin na trashe, to je free win. No já jsem, jakoby... Shadow na main. Jo. Jedu ty? Crazy, Já jsem. chlapek. Crazy, strata. Můžeš vardu sám, no možná. My zase berem bot prajo, jak last game. Jestli začal Klenaturel, tak já to mentálně asi nezvládnu. Mám 30 FPS, nice. Na botu budu 3.20 full clear. On skipne camp a zase gankne bot, protože ne. Takže já udělám takový triček a hrnu tohle. Okay. Ještě nějak se, nevím, stojí mi ruce. Okay. Jedem. Now where did I leave my shoes? Stay calm. Vezmeme si tady puše. Pak musíš šitnout ještě waveu, protože mají Jinx. You know me, Grom. Chci začínat A, by the way, most likely. Sun and rain are the only magic I need. Já z něj respektí. Okay, tak crazy. Oh, Close, it's fine. No to worries. je mega close, no bacha, teďka ona má ve window. Potatoes are always watching. Co pušuje? Vemu obě. Okay. Nepičeme se to puše moc fast, třetí wave nestíhá dojít, takže stíhám. Může dát base a půjdu na med, I should go swimming podle later. mě. Po té wave, že jo. No jako, I received jsi říkal, ale... gratitude. Může být na medu už ta bria pomalu. A ještě taky můžu být na midu. Taky běžím na med. Lively, so it's not Okay. Ne, mi Můžeš se kouknout jestli na to blučko, já mám teďka window. Už je to do mě, jo, takže. Čeknu tě, že jo. No reset? Abych se už na to blučko šel podívat. Jako. Pojď tam mám met? jdu. No, Tam to tak. pošel úplně. On tě zacháněl. Já běžím na med? No way, nice Máš weapon. lanteru? Nemám, bo jsem Ah. dva. Okay. Mám Ečko za 4, no, ale... Ona možná bude chtít flashovat na mě, ale... Já se kouknu to na blučko. Takže Ram tady mám. flash. Jako ona... Jo, bot lane chybí, jo? Ram mám move. A jde tam i ta Talia, jo? One chybí. Aha, Grom, the epitome of okay. rock. Máme fardu. Jo. First blood, nice. Tam jsme hrozně zlomil. Rosums by the way. Take all the Já gold. jsem vzal dva I really kempy. need. Good enough. Já běžím na bot. Realm může dávat med. Že bych dal base TP tichý. Běžím na bot, Rao za tebou. Vezmu golemy a pak jsem medbot. Jo, já mám lantern potom už. Můžem zabít tu Rao, nemá sams. Mám tu Lardu. Třeba jednou miniona byl.
Nevidíme, jenom je support tam. I wonder what adventure today has in store for Čo? all of us. Šavnou bych. Java next. Java base teda. Asi bude topside, to nemůže Jaguar. Třeba. Jsem tady. Já můžu běžet s Wolme. To už šavneš, no. Jo. Já běžím. Mám shield. Já běžím. Aby on nevíce. No, bych věděl, co to dělá ta hrdě. No, ale není flash. Jo. Ačka tě ok. půlna, no. Tam base, jo? Jo. Nice well played. Hezky. Koukám na mid? Já tě mám shield a můžeš to clearnout. To šavujem. Můžeš Java bot? Mám teďka fast push na wave pod back. Window na draka, máme tempo z botlane, Jinx Já třeba nechci base. před českou. Jo, však můžeme počkat. Já máme outscout this game, podle mě. Jako já teď jsem strong, jo, já budu mít Dirk, takže Jako ta Briar je out of the game by the way, on prostě gankoval před čestkou a tě kinda k hovnu na sledujících 10 minut. Já budu stronger než Jinxka. My se opušem bot, ten. Stranger life Já has teďka mám- minutu nic nemůžu dělat. Půjdu si dát kempy, Ok. pak dám reset a potom půjdu do botu. Stopu. Jo. Tak my můžeme matchnout reset s tebou podle mě. To bude fajn, ale nevidíme bot though. Máme kanon. Můžu tě dát shadow na topu, ale chci. Já pushnu do další wave. Klidu. Jako Rao tam může být, ale jestli tam je tak já divuji Jinx, to by je bot. Mám flash, abych nebyl v klidu. Jasně, bude. No, na úplně v Já klidu. dám, já... Oh, Ale- já taky. Nice. Musíme jít, já to... Dám 2 kempy. Já nabadu semka pak. Jo, my Bison. Můžeme se pak vinknout tady a... Už na meda začít Rayka, o něco. Nekancuj mě. Máme lepší buy na botlane. Můžeš dát spíš- agresivně na botu, I guess. Dál na midu. Uh, Já bych si rád vzal 6 z těch CSek na midu. jo. Jo, no. always surprises my jsou úplně ve stresu, kámo. Adama. To vidět, no, ten je to kámo. Nevidíme bot, though. A tam budu hex flashovat. Bije bot. Macha na Briar answer. Mám kanon. No, jdeme na draka. Mám move, takže můžeme jít do botu. Můžete mu... Tady můžem, by the way. Tady je Briar. Máme prio na midu. Talia má 6, ale to vyhráváme. Můžem, no. Briar v pitu, by the way. A Briar má low strašně. Já nemůžu ho. Briar. My To máme jsme zek. Jdu na Briar. Seš out? Já žiju. Já mohu za 4, Rao může skákat za chvilku. Asi jo, ne, bacha. Můžu? Rao? Můžu ten kill, můžu? Nice. Flashnu. Nice, berte, nice, good. Ta hra je over. Guys, Dobrý. split guys, yeah. A ještě to je nejvíc useless Drake pro ně. Je crashem bot. Nice, Adama. Nice. Nice, there's danger afoot. Mají neměl bias. Je tak hovno. I can't. Byli já mám botu. Musím mít Heralda, jestli chcete. Tak swap? Tak swap s Jasem a jdem hrát do Heralda? Já bych neswapoval. You sure? Okay. To už je rovnou můžeme pro bot again. Klidně pro jeho bučko můžeš jít z báze s těmi varnem, jestli chceš. Jako já jsem hodně strong, no, takže můžeme klidně To fightit. můžeme, já bych jel skrz mid do bot lane. Já si harvestnu topside a půjdu do botu. Já ti varnu mid teďka. Já tak hraju úplně divný settings, úplně mi to vadí. Šlu bejt Rao je v tomhle baši. Rao tam je taky baši. Věděl o mě. One perma pushuje. Já běžím na bot. Koň budu hrát toho Heralda, no. On se puše ke mně. Crashuj by the way, Rao je top. Asi. Můžem divenout bot, no. Jdu diveovat top. Ok. A to Určitě budu diveovat. coverovat. Už to vývoje Bobík. Ok, flash, Rana má flash. Jestli chceš, Zkus tak ti fightit pomůžu. tuhle. Dobrý. Nice.
Jeden pátý na botu. Můžeš na bot, by the way? No, ona má... Já tě dám lanternu? No, A. To je klidně hodně. To nech. já to musím pušnout, no. Jako Jinxka builduje hrozně moc a Fall krade celou tu. Dobrý move. Zkus naskapat na tom topu. Jinxka je all the game. Počkej, ultim je... Na mid ultila. Multi. Na No. mid, léčí to tady Good. někde. Šlo to bude zkusit. Já hodně gulu. Protože Tam- jedna máme damage by the Ještě way. na jeden... Ona má klance asi, jo, furt? Je. Briar tam je, jo? Briar tam je. Vidí časte. A Talia bude mít move a bude mít IR, jo? Takže bacha na nějaký dive bot nebo něco. Ona má No, shield cancel. sedla. Já tě lanternu, potřebuji lantern? Pojď. Ano, makke. Nice. A nemůžu jít in, by the way. Nice. No to bylo unlucky. Nice, pěkně. I mean, to je jedno, kinda. A to škoda spíš. Než. Jo. Děláme play, no, když jungle topside, to je trošku. Ale můžeme na jeho boje, jestli chce to. On má Heralda, on musí Heraldě mid, kinda. Nebo Jak těšil většinu, baby? Jak má stýlí ta ultimátka Briar, nevíte? Vůbec ne. za 25 to má třeba. Okay. Budeme to nemá moc cooldown. Hral na midu. Můžeme, vidíme ji. Nemáme anti-hero, takže bacha na, jakoby, bude low, ale pak se healne jakoby do full, takže to prostě zapne, když bude ta option. Můžeme hrát do botu teďka. Numero. Ať je tady lanternu. Kingska tady. Nebo kapu. Briar jde na bot. Já bejtím, jo? Neměla by být Varda Vence. Mám za 5 TP, jo, když tak můžu portit. Za 5. Nechceme nechat začít ten gang. Lantern. Mě to prostě cancel. Brear? Já portím. Já zóním Brear, by the way. Ale mám jo, it's fine. Dobré, To je winning. Nice. Okay, on to fakt nikdy nehrál toho čempa. Come on. Base a Drake, by the way, podle mě insta. Je to vyšlo, ne ještě. Ne, Jestli ještě to jedno s tou Jinxkou, to je good. my už jdem do midu za felem a chilling spree. Jep. Amo, já jsem ho zabil solo, prostě chápeš. Já se ho zeptám potom. A ještě to Draka bych, no máme TP, a budem tam olejt nebo něco. Jaká mám Jomus, takže já tam budu fast. Jako oni to asi nezačnou na spawn, mají Heralda, jdou furt. Jdou Heraldě mid, potřebujeme defovat na next mid wave, no. Nech Herald. Volat do medu. Vemu Mimi, aspoň jedno. Jako ta Talia nemá base, no, ale... Jako, vyhrám to určitě, ale... Zabijeme grup. Push bota grup. To je free. Já mám hlavně dobrý zbraně a Jinxka... Piča, sum s jaký má. Má podle mě, no, po mě má. Já puštěm ještě jednu wavku, no. Někdo, cross má po to bude, tak. Byl někam zmizel. Skoro. Zmizel. Můžeme vzít midwave. A Gwen move, tak bacha na to. Jak ven mluví na midu. A Talia, nevidím Taliu, jo? Můžu Dobrý, já to začne, pojďte Push bot. Ok, to je good. Bacha na tím, co. Můžeme Klidně to- ulti wave. Běžte dive. Asi já vás jsem potřeba. Hej, no. A my musíme na med. No, někde tady. Je dat? Jo, Má Nice. ulti. Na bot, nebo někam na mid. Na med. Viděl jsem to. Má všechno. Briar furt na... Ok, nice, no flash. Briar furt na Good. topu. Oni možná budou forcovat druhý crash by the way. A Briar je naši jungle. Je tady. Bacha. Můžu. Pojďme. No jako, já nemám manu. Já mám manu na jeden Má spell. ult, má ult. On nemá manu. It's all you. Můžem Můžeš dive. Ok, ne, pojď. It's fine. Pojďme to do piči.
Já nemám manu, já musím base. Ok, Jinx jaký base. A kše, to je lepší, bychom ztratili meteorat. A máme Afro Flash, to je fajn. Hrál bych pro meteorat, nebo pro botorat spíš. Kámo, jsem fakt nějaký úplně mimo dneska, nejde hrát. Na next midwave bych full vizi bot side pro Jason. Máš kill? Mluva do midu. Asi jo. Můžeš, no? Můžem fightit na mid, To není Borf, já jsem to... A ultuješ za 30 jdou. No, seznam se No, se no. ukázal tam, Je. okay. Můžeš sfogovat mid. Já teď jdu na top. Počovat tu waveu. Okay. A mění se situace, Jason utřel, takže I'm telling you, Blue, you and Dave Budu hrát někdo. zapýtat. můžeme to defovat. Pojďme s tím, že jsme silnější, abych jim to nenachal za free. and rain are the only A stačí nám hrát front to back by the way, ale Já dám nemůžeme pozor brát. na tu Gwen, je celkem ahead. A chillem. Ty víme kolem Afela a nejde to prohrát. Ale můžu hexfashovat. Ano, ok. Nevidíme Briar. Briar bude ulti na mid. Možná Aroma Italia, jo. flash. Já běžím k midu. Já hraju lantern jenom. Můžu nějaký pouk najít a... Ale jak je na botu. Hrál? O, nemám lanternu. Dobré, Mám to Brian? Gwen every row. Nice. můžeme Šel meteorat. zpátky do topu. Jebem na Heralda, pojďme do meteorat. Já běžím na bot. Můžeš tak Jo, ne- hexflashovat tady? Já to vidím, no. Já to koukám. Stavá nás možná ulti. Gwen TP dozad, trošku awkward. Dal bych base, hrát 2 za 2. Herald je kinda useless. Jestli už vezmu tuhle wave, ne? Bo, asi ne. Uvidíme, Jinxka stejla, tak asi jí zůstane taky. Abych potřeboval level 11, než No, to to bude nechci. už bude tak. Je, viděl jsem to. ladybugs should really befriend Inchworm. To je asi fajn, podle mě to Klučko. nechat. Jdou do bottom by the way. Jediný play. Okay. Jdu jsem se linknul na midu. Pane Gwen bude, On když se už tak bude. zebl, I guess. Jako, já se možná vemu jak šel, já Já jsem to docela spava. nepotřebuji. Já to nepotřebuji. Nechal bych to chaseovat, chase bot, my move do bot lane. Jinx je mega light by the way. No, Chtěl by teďka to vzít power tuhle spike. wave. Raketa, Jinx Rocket by the way. Okay. Já úplně nemůžu se šovat na tyto wave, jinak dostanu. No, pojď mě berem tohle a movem bot by the way. Já jdu s váma do midu, já nemůžu nic dělat na tom topu. Yes. Nevidím tu Gwen, nevidím. Rare. Mega dobře. Gwen je na topu. Okay. Já jdu defovat tu tier 2. To je berem botrot podle mě. Don't TP. Já se bojím, že tady někde v křacích, no. Jakože. Nikdo tady není. Tady je Briar. Ultí na vás. Beral? Ale nemá ult už. Běžím k vám. Briar. TP. Barda pode mnou. Ale Dobrý. Můžem... Draka. můžem botrot. Aha, jo. Gwen nemá TP by the way. Běžím? Tu... nemá... Italia nemá flash, nemá flash. Okay, botrot. Já jsem dal Jinx bere mid. There's no way. To Barta, no. Gwen movuje pěšky do midu. Vezme Jace a jdu zatím bez. Já to defnu tu mid, tuším. Jedu ještě reset, no. Mám TP, když To, tam je na portě mid. Jo. Vidně. Aha, berte draka na spawn. No, pojď. To moje už draka. Ale to point drží, oni začnou Heralda asi, no, ale tak. Gwen buď to resetí nebo někam mluve. Nemá TP. Bacha na Jinxu, bacha na Jinxu, Jinxu teď. To teď bylo trošku divné. Já mám infinitu. Někdo catchment? Ok, potřebujeme retakenout topside potom, až se vrátíte z resetu, čej se budeme chtít na midu.
Já bych potřeboval vizi, no, někde tady. Tak jo, můžeme vzít next wave a Vardu, no, ale... Všichni jsou upside, takže bys měl být fajn. Never trust a butterfly with his teeth. Eventual reset. Bude mít Mythics Topenko. place. Máme Orn do midu a... No fajn. Bude na levela, můžu dávat upgradey. Okay. Asi to, Ivern first. I find that A the největší stranger life gets, the more it seems to Tak můžem koukat, jestli chcete. Jo. Koukám jenom Shock Blast, no, ale... No, jako my můžeme pokoukat, že jsem začal objective a... Já tady můžu walknout. Jako já jsem šel na bod zas. Jinx? What? Má clans. Fajt je to. Brearus? Oni půjdou pod mě. Brear? A Já ji tu cancelu. Já nemám. Okay. To Brear. Okay, good. hra nemá. Já flashoval, jde flashoval. Mám oked ještě. Já jdu bránit to. Můžu když tak dát TP. O. Co dát TP? Můžu. Jde no. Ten Barno. Okay. Gwen může dozat, jo? Stop, jungle. Ker. Tady bude to. Healovací boostka. why aren't dragons Jako možná je za náma, ale hrajeme pro finish, nemají jungle. Potřebujete resety nebo ne? Někde. Oni nám. Ano. Jako já mám full build tam opět, ale... Tak pojďme vzít midwave a chtěj se nechat na topu a hrál bych top turret. A bej se bych až po tý top turret. Prosím, jenom to nemáme nikdo. Mě vzít tohle a šel bych to. Bot turret je gone, tam jako... Ty a možná ještě stíháme, ne? Já jsem mega far. Je, naforsoval bych to. Okay, unlucky. A my jsme zůstali, takže... Musíš na bot asi s tím Ornem. Ok, já to tady nechám, no. Jsem jako... Je tady red already. Tak se vám bratko a basenu. Já si musím zase trošku lancing. Vezmu Redko. Můžete fightit, no? No, A tam... Brer ult. Čem na med? Defne, máme wave, ne? Jenom na tý side, a seš chill. Běžím. Má flashbacha. A všichni šli na bot, nebo kde jsou? Jo, to jsou všichni bot side. Ok, point hook. Ok. Def na med. Já mám top turret. Nemá flash. Měj ulti by the way s tím Ornem. Asi vidíš angle. Ono. Jo, jasný jo. A potřebujeme Jace na medu. Můžeme 4-1. Je tam jde examen. Můžeme prostě v 5 na mid? Prostě to A. najednou. Já budu Tam je- odpufat prostě wavy, že já budu mluvat do midu. Gwen nám podle mě na hru. To je takový awkward. Je, já musím proti ty Gwen chodit na ty wavy. Musím tu Vardu. My vyhráváme 4v4, takže... Jo, to bychom měli. Jinxu. eye-opening? Bacha, teďka jenom na... Dávám za půlku, no, takže... Tady... Na mě je Gwen, na mě je Jen Gwen. zádech. Na mě. Jo, vidím. Ult. Já jsem fajn. Bacha na Ralph. Má flash? Možná byl Heal má tam na follow, bot? No. Ne, pojďme jdem by the way. Bacha na Ralph akorát. Gun the bot? Oni ulti s tím Ornem. Dobrý. OK, Ralph. Brear next, jo, Brear next. Jo. A bacha na Jinx. Gwen Může za tam jít, náma. pod mě. Může tam jít. Dobrý. Máme. Gwen ulta, pozor. Oh shit. Ještě poslední ultu mu. Dobrý. Jestli Zaptej a vemte Drake a to je víc, asi. Nej na Tady. flash, jo. Nice. Musíte Draka. Můžem... Jdu pro inhiby, ne? To, Mini- teda pro jo, push. Kde to stíháme? jo. Nebo či já jdu na draka, já mám největší damage. Já to solno, it's fine. Kdyby tam hodím... Vem waveku, běžte podle mě reset. Jinxka? Flash? Jinx je pošla. Ale já hlavně flashla. To já taky Máme, flash mám. na topu máme Heralda, bet jo. Jo. Dobrý. Můžeš Jdu se- s tím Jasem, podle mě. Já mám hurikán, kupím... Piče mi scancelnula, kurva. What? Co stalo?
Další upgrade Jasovi, no. Co? Upgrade další tobě. Jo, Jo, už máme, jsem si říkal. Jo, Jasovi určitě. nebo ne, ček. to Ne, mám počkej, jinak, Ivan měl ale- být první, ne? No, jo. Jsem back. Iver, no. Dobře. Co Ivar? No, že upgrade Orn. Jo, měl. For sure. Okay. A to je jedno. Už asi, A, dal bych to je Jasovi asi, dal bych to Jasovi. Teď, úplně- když už je to mě tohle podle stejto. mě. Mě nebo, Dal Loket víc value? mě nebo Ivarnovi. Supporty tam dáš vždycky víc value než ten mythic, by the way. No jako Jo. to vím, ale asi máš Je pravdu. na to někde nějaká tabulka, nevím. Klidně to dej Jaceovi, protože jsme tak moc ahead, ale No právě, co normální vče bys to měl dát supportovi. Okay. A ten reason je vlastně, že když máš buffy support itemy, tak udržíš jakoby carryčka tým naživu a vy jakoby ten damage, který by dal, kdyby měl vylepšený mythics, jakoby je stejný. Okay. Plus máš support itemy, jsou pro celý tým, nejen pro toho jednotlivce, že jo. Že skač na to, já vás počkám Já a letím do báse, jak počkej na mě. Take all the gold. I really don't. můžeme podle mě grupnout mid lečit at this point. Já jdu v Já mám flash a můžu brute forcenout mid z Ornu a endíme hru. Teďka bych ještě jednu mid wave. Gwenda pro next wave na bot lane. A já se nechám Orfíkovi. To bych klidně bral insta, to je jedno. My own food. Děkujem. You know. Dvor bych sral. Hrál bych. Potkám Jace, Jo, já pušnu a doufám. bacha. Jediný jak vyhrál, okay, Já jdu to do je toho bot. botu, no. jdu do toho Nemusíš. Dáme Jsi to group, ne? Rush just tickles my fancy. Okay, nice, dobrý. Kiteback. To vyhrávám, a? Jo, pojďme. Hrál. Jak to bylo crazy rano. Můžeš Asi. Se nemáme vejšku, ale... Bereme na botu, by the Já way. mám ultinu. Jo, vlastně. Next wave, next wave endí má. Lost in Tebe? Já. Tak jen zdíváš ráno, jako. Jde, jdem téhnout. Není čas ztrácet čas. Takzvaně Briar dává open, to je takzvané Eune open. Co okay. Jak nevím, tady ten Briar pick vole let full letality, nevím. co On, to bylo. on nezná jakoby weakness a to. Hejtujte to, to akorát. Ulti, tak, Gwen. On chce vzít wave, ale Nemá hejtujte to roc. Můžem... OK, roll? Jo. A hrajeme za falem. Briar next. Teda. OK. Ještě zabmeď. Nedat. Můžeme ho zabít. Je to jedno. Payday. We good. Opět. No, jas. Tahle je rush volně sobí. GG, well point. Dobrý. Už zase můžeš dát Barna. To jsou uvolnil, jo? Mhm. Jasný, jo. Už jsem se